Čau, moje jméno je Šanky.cz a toto je video, taková informačka, že kdybyste chtěli, tak mě můžete poslat klidně nějaký dopis nebo balíček a je to na adresu Durďáková 33 Brno a prostě Brno, Durďáková 33 a prostě takhle to je moje adresa a ještě i nebojte se, když to pošlete, třeba nějaký dopis, tak to bude ve videu a budu moc rád, když mě pošlete dopis, protože to, anebo a druhá věc je ta, že mě pište do komentářů, co mám prostě jako natáčet, třeba jaký hry nebo prostě jaký vlogy a tak jenom, že čekejte, nejenom takový videa, třeba hodně videí bylo s těma takovýma efektama tam s těma a prostě takhle a čekejte další videa s Matým. Takže to by bylo všechno, takže zatím ču.